Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle nového videa a v tomhle videu bych si zahrál pár her za Mac, plus bych pušu na 250 pohárků a nějaké ostatní brawlery bych dal na 250 pohárků, abych je měl všechny na těch 250, abych pak mohl pušovat na 500 a potom na nějakou prestiž. Ale dneska bych vám chtěl ukázat jednu takovou věc, tak trošku líknout. Sice to asi víte a možná už se to ví, by to třeba v Bravotolku nebo něco, ale já vám to i tak dám i do tohohle videa a ukážu vám, jaká další část mapy v Trophy Roadě, tak jaký to bude typ jakoby té mapy. Jakože Paříž, nebo jako prostě jaký město, jo. Takže dáme si jednu hru, pokud hnedka vyhrajeme, hnedka vám to ukážu a uvidíte. Uvidíte. A když tak mi můžete dát follow na můj Instagram votoupal_Simonek. Mám 180 followerů, nevím. No moc prostě ne. Takže mi můžete dát, když tak follow a možná někdy později tam budu dělat i videa, ale teďka to mám jako prostě jen, kdybyste mi chtěli někdo jen jakože napsat. Takže teďka to mám jenom jako prostě buď na domluvu, na hraní, nebo prostě pro osobní život, nemám to nic jakoby k YouTube, jenom prostě na osobní život, takže to musím nějak dodžovat. Můžete mi dát teda ten follow, ať později třeba a dělám nějaký ty soutěže nebo něco, tak to jsem zahrala strašně špatně. Můžete vidět, že za to jak moc dobře neumím, takže v komentářích se mi nesmějte a no, jestli to hnedka dá, prohráme. Dobrý. To je zničím tu turetu, protože to pak bude dávat úplně zbytečný damage. Jo, tak jestli mě to zabije. Jestli mě to zabije. Ne, dobrý. Jsem se ušlakl. Ne. Dobrý. Dynamite, tak to je na klid. Škoda, že se nepletl za mnou. Prostě zrovna teďka to muselo se to dát pryč. Ten portál. Jak na schvál. Tak, jeden dole. Pojď ne. Tak teďka mě jsem dal, no. Au. Já jsem měl zůstat dole. Bych ho zabil. Ale to nevadí, to nemění nic na tom, že... to vyhráme, že je už dobrý. Štěstí to Dynamite moc nepotahal a tak on to posral, že dobrý, ale ještě je tady Edgar, takže to není úplně jasný, takže cash. Už to je hotový. Takže jsme vyhráli. Super. Máme tam 250 pohárků a bylo to hnedka první místo, takže vám rovnou tak trošku líknu, jaká bude další část mapy v Trophy Roadě. Tady, když klikneme, tak máme normálně naší klasickou Trophy Roadu, prostě mraky okolo a je to až prostě daleko, že jo? A bude se to rozšiřovat, což podle mě už víte. A když klikneme na tu mapu s tím otazníkem tady vpravo nahoře, tak tady máme všude takový jakoby mráčky, kde budou nějaký lokace. Ještě nějaký nový. Já nevím sice jakoby, kde přesně bude to město, ale další téma by mělo být Tokio. Takže další bude Tokio. Bude to někde podle mě, možná to bude to vpravo, tam jak hodně těch mraků, tak tam to možná bude, anebo mě napadlo, že by to ještě mohlo být vlevo uprostřed, jakoby... No, já vám tam dám kruh, kde myslím. No, takže prostě tam by to ještě mohlo být.
Za mě Tokio je fakt jako hezký město, takže by to mohli nějak hezky umodelovat a nějak tam jakoby dát, zakomponovat do té hry. Když už je tady takovej japonský styl, takže to tady ta skiny mi dávají takový japonský vibe, nevím proč. A i ta stánova, že má takový jako obličej anime, nebo nevím. A už jsem měla i sushi japonský nebo korejský, já se tady v tom moc nevyznám, ale prostě nějak tak. No, takže si myslím, že by to takhle mělo souviset s tím nějak. A to by bylo možná pro to naše video vše. Je to hodně krátký video, protože se vám chtěla jen oznámit, jaké bude další jakoby, město. A no, to bude vše. Dejte like, odběr, sdílej, koment, repostuj, všecko, co existuje. Ať mě to nejvíc podpoříš a možná už můžete zadávat kód Simonek. Já to schválně zkusím, jestli to půjde. Jako nevím, jestli ten kód vůbec jako bude fungovat, jo, ale když tak, já to zkusím. Simonek, enter. Tak ne, ještě ne, já tam mám Simonek. Dobře, tak ještě to nejde. Možná tam mám malý S, možná to ještě to takhle zkusím. Nevím psát, Simonek. Nefunguje to. Takže ještě ne, musíme si počkat, ale funguje kód Destro. Takže sem určitě zadejte kód, já nevím psát, Destro, ať ho podpoříte, anebo samozřejmě úplně jakéhokoliv jiného content creatora, tvůrce, co dělá Brawl Stars, třeba Zixe, nebo prostě kohokoliv. Takže děkuji za slednutí videa, mějte se krásně a skládejte básně a čau!